Doufám, že jste prožili příjemný víkend a jsem ráda, že sledujete VIP zprávy. Dobrý večer. Tygři mají novou Lauru. Česká kapela Laura a její Tygři se tak trochu vrací na začátek a bude opět zpívat se dvěmi Laurami. VIP zprávám kapela jako prvním ukázala zpěvačku, která teprve před pár dny odspívala svůj první koncert. Pětičlenná kapela Postit z pražských Vršovic se dala dohromady před 13 lety. Protože se ale nesnažila za každou cenu uspět a upozornit na sebe, je posledních pár let trošku v pozadí. To se teď prý ale změní. Jablko nepadá daleko od stromu a o dětech slavných rodičů to platí dvojnásob. 17-letá dcera slavné zpěvačky Whitney Houston po své matce podědila nejen pěvecký talent, ale bohužel i zálibu v omamných látkách. Zpěvačce Heleně Vondráčkové a jejímu manželi a manažerovi Martinu Michalovi došla trpělivost s českými soudy. Proto učinili radikální krok. Prodali svoji agenturu florickému právníkovi, který tak bude moci na Česku vymáhat manželi požadovanou částku 14,5 milionu korun. Spolupracovat s ním je pro všechny z filmového průmyslu čest. Každý jeho snímek je sázka na jistotu. Ať se Jan Hřebejk pustí do komedie nebo dramatu, vždy jde o filmový klenot, který nám často připomíná, jaká byla doba, jak se časy změnily a jak se měníme i my sami. Při natáčení pořadu Československo má talent šlo o život, a to Jaro Slávikovi a Martinu Dejdarovi. V co se nevinné hrátky s okurkou změnily, uvidíte až za chvilku. Pokud možno neodcházejte od obrazovek, ať něco nepropásnete. Dnešní talent totiž bude stát za to. Já se na vás budu těšit zase zítra u VIP zpráv. Na viděnou.